No, Herr Petr Vokřál. Také přivítejme mluvčího sudetoněmeckého krajanského sdružení pana Bernda Posselta. Wir sollen auch den Sprecher der sudetendeutschen Landsmannschaft Herrn Bernd Possel begrüßen. A pořadatele pouti smíření pana Jaroslava Ostrčilíka. Und den Veranstalter dieses Versöhnungsmarsches Herr Petr Ostrčilík. Já bych teď poprosila pana primátora o pár slov. Ich möchte jetzt Herrn Oberbürgermeister ein paar Worte bitten. Vážené dámy, vážení pánové, sehr geehrte Damen und Herren, krásný podvečer. Na začátek mi dovolte, abych se omluvil, protože dnes jsem neměl tu možnost jít s vámi a moc mě to mrzí, protože to považuji za velmi důležitou událost v rámci fungování města, v rámci její historie a musím říct, že o to větší mám obdiv k vám, kteří jste se opět vrátili, opět jdete. A to opět, protože již včera jsem měl možnost úplně náhodou se s některými z vás na ulici setkat, potkat, tak jako před rokem. Česká republika slaví dnes, nebo v tomto roce, 100 let od svého vzniku. A za tu dobu jsme získali svobodu, nezávislost, ale taky řadu věcí ztratili. Ztratili jsme židovské spoluobčany, ztratili jsme německy mluvící Brňany, ztratili jsme intelektuály v době komunistů a rozdělila se Československá republika na Českou a Slovenskou republiku. A já si myslím, že projev smíření, tak jak probíhá dnes již každoročně, je velmi důležitý právě teď v té dnešní Evropě, kdy se tady zahrává se strachem a s nejrůznějšími obavami o to, jak bude fungovat dále Evropa. Za mě to, co je důležité, je vlastně heslo festivalu, který probíhá v rámci vyjádření souvážitosti s tím výročím, a to je buďme zase spolu. A já bych si přál, abychom byli zase spolu, abychom společně čelili těm všem nepříjemným věcem v rámci Evropy a byli k sobě smířliví. Sehr geehrte Damen und Herren, noch einmal am Anfang entschuldigen Sie mir, das konnte ich nicht heute mit euch marschieren, desto mehr muss ich sagen, schätze ich alle, die das heute gelaufen sind. Und weil ich finde das sehr wichtig für Brünn, für die Historie, für die Versöhnung, für alle von uns. In Tschechien feiern wir dieses Jahr 100 Jahre die Selbstständigkeit der damals Tschechoslowakei. Wir haben die Unabhängigkeit gewidmet, aber gleichzeitig laufenden Jahren haben wir viel verloren. In Brünn zuerst die jüdische Bürger, dann die deutschsprachige Brünner, dann später die viele Intellektuelle, die gelaufen sind, weil die Kommunisten da waren. Und in 93 hat sich die Tschechoslowakei wieder getrennt auf Tschechien und Slowakei und muss ich sagen, wir müssen solche Sachen, die Versöhnung, immer irgendwie aktualisieren oder über die Versöhnung diskutieren, weil rundherum in Europa müssen wir bekämpfen viele Geschäfte mit Angst, die Leute, die nur um nicht feindliche Europa gesprochen und sprechen. Und ich glaube, wir gerade in diesem Jahr, 100 Jahren, wir sollten übernehmen ein Motto, die Festival für 100 Jahren, die haben wir ausgewählt und zwar seien wir wieder zusammen. Ich finde das sehr wichtig für uns alle und damit auch bessere Möglichkeit haben, die Versöhnung zwischen den Leuten strahlen.
Danke sehr, schönes Abend. Slyšeli jste pana primátora Petra Vokřála. Já bych teď poprosila, jestli by k mikrofonu mohl přijít mluvčí krajanů pan Bernd Posselt. Já jeho poprosím o pár slov. Sie haben die Worte von Herrn Bürgermeister Petr Vokřál gehört und ich bitte jetzt zum Mikrofon den Sprecher, den Chef der Sudetendeutschen Landesmannschaft, Herrn Bernd Posselt. Bitte. Vielen Dank. Liebe tschechische Landsleute, liebe sudetendeutsche Landsleute und liebe europäische Landsleute und liebe Gäste. Děkuji. Dobrý den, milí krajané, milí čeští krajané, milí sudečtí krajané, milí němečtí krajané a milí hosté. Milí europäische krajané. Milí evropští krajané. Es ist mir eine große Ehre, heute hier zu sprechen und ich möchte mich vor allem bedanken. Je mi dnes velkou ctí, že tady mohu hovořit a chtěl bych poděkovat. Bedanken beim großartigen Bürgermeister dieser großartigen Stadt und seinem Gemeinderat. Poděkovat tomuto velkolepému starostovi, panu primátorovi, pardon, tomuto velkolepému městu a městské radě zastupitelstvu. Sie zeigen etwas, was in der Politik viel zu selten ist. Nämlich Mut. Nur mit Mut kann man Frieden schaffen. Oni svědčí o něčem, ukazují něco, co si jen politikové málo kdy dovolí ukázat. A sice svědčí o odvaze, která jenom ta odvaha dokáže vytvořit mír. Bedanken möchte ich mich aber auch bei meinem Freund Ostrid Schillig und allen Aktivisten. Sie zeigen, man muss nicht warten in der Zivilgesellschaft, sondern man kann selbst etwas tun. Poděkovat bych chtěl ale také mému příteli, panu Ostrčilíkovi a všem aktivistům, kteří ukazují, že člověk nemusí jenom čekat v této občanské společnosti, ale může i sám něco dělat. Bedanken möchte ich mich auch bei Ihnen allen, dass Sie hier sind und durch Ihr Zeugnis möglich machen, dass wir diese großartige Veranstaltung durchführen. Poděkovat bych chtěl i vám, že jste tady a že jste svým konáním umožnili tuto akci vůbec provést. Ich bin im Moment auf einer Rundreise durch Mitteleuropa. Já jsem na cestě střední Evropou. Ich war am letzten Wochenende noch in Bosnien. Minulý víkend jsem byl ještě v Bosně. Dort ist noch nationalistischer Hass zwischen den Völkern. Und es gibt Vertriebene, die noch in Lagern sitzen. Je tam nacionalistická nenávist mezi národy a jsou tam vyhnaní lidé, kteří musí sedět v táborech. In Bosnien. V Bosně. Ich bin dann nach Straßburg gefahren zum Europäischen Parlament. Jel jsem potom do Štrasburku, do Evropského parlamentu. Warum ist das Europaparlament in Straßburg? Proč je Evropský parlament ve Štrasburku? Weil die Initiatoren gesagt haben, protože iniciátoři řekli, nach dem Zweiten Weltkrieg, po druhé světové válce, sie haben gesagt, die menschliche Dummheit, oni řekli, že lidská hloupost, hat nirgends so getobt, vedla, wie zwischen Franzosen und Deutschen am Rhein. Nikdy tak nebouřila, jako mezi Francouzi a mezi Němci u Rýnu. Und deshalb haben sie gesagt, ist das der ideale Ort, um gegen die menschliche Dummheit zu arbeiten. A proto řekli, toto je ideální místo, na kterém se dá nejlépe bojovat nebo pracovat proti lidské hlouposti. Wir wissen aber, dass die menschliche Dummheit auch anderswo existiert hat und existiert. My ale víme, že lidská hloupost existovala i někde jinde a existuje. Und die menschliche Dummheit heißt Nationalismus. A lidská hloupost znamená nacionalismus. Die menschliche Dummheit hat Tschechen und Deutsche entzweit. Lidská hloupost Němce a Čechy rozdělila, rozštěpila. Wir haben gemeinsam dieses blühende Kulturzentrum Europas geschaffen, dieses herrliche Mähren. My jsme vytvořili společně tady to kvetoucí kulturní centrum Evropy, toto nádherné moře. Und heute
versuchen wir es wieder zum Leben zu bringen. A dnes se snažíme to opět oživit. Aber zerstört hat es der Nationalsozialismus mit seinen Verbrechen. Ale zničil to všechno na nacionální socialismus se svými zločiny, nacismus. Der Holocaust. Holocaust. Der Nationalismus in beiden Völkern. Nacionalismus v obou národech. Und die Vertreibung. A vyhnání. Und deshalb ist es richtig, dass wir das heute überwinden. A proto je důležité, abychom to dnes překonali. Und zwar durch eine Wallfahrt. A sice poutí. Denn eine Wallfahrt führt zu Gott. Protože pouť vede k Bohu. Das ist ein Kloster. Toto je klášter. Es erinnert uns an Gott. Který nám připomíná Boha. Und Gott hat alle Menschen geschaffen. A Bůh vytvořil všechny lidi. Er liebt alle Menschen. On miluje všechny lidi. Und es ist uninteressant, welche Sprache sie sprechen. A je nezajímavé, jakým jazykem ti lidé hovoří. Welche Hautfarbe sie haben. Jakou barvu kůže mají. Welche Religion oder welches Bekenntnis sie haben. Jakého jsou náboženství nebo vyznání. Sie sind alle Menschen. Všichni, oni všichni jsou lidé. Und als solche haben sie Menschenrechte. A jako takoví mají svá lidská práva. Die universal sind. Která jsou univerzální. Und das heute. A to dnes. Ist ein Signal für den Frieden. To je signálem míru. Aber auch ein Signal für eine Welt. Ale také signálem pro svět. In der die Menschenrechte. V kterém lidská práva. Für alle gelten. Platí pro všechny. Und für dieses Zeichen. A na znamení tohoto. Dass sie setzen. Že by sie, was sie geben. Jo, na znamení tohoto. Bedanke ich mich bei Ihnen, bei der Stadt Brünn und bei diesem herrlichen Land Mähren. Bych chtěl poděkovat vám, chtěl bych poděkovat městu Brnu a chtěl bych poděkovat tady této krásné zemi. Taky. My děkujeme za pohnutá emocionální slova Bernda Posselta, mluvčího Sudetoněmeckého krajanského sdružení. Wir danken für die Grußworte vom Herrn Ben Posselt, von dem Sprecher der Sudetendeutschen Landsmannschaft. Vypadá to, že nám přibyl na jeviště další řečník. So aus wieder noch ein Redner ist zu uns gekommen, ist uns angestoßen. Může klidně zůstat. Ja, er kann ruhig bleiben. Já bych teď nejvíce přivítala Jaroslava Ostrčlíka, pořadatele Pouti smíření, a poprosila jeho o pár slov. Ja, ich möchte jetzt auf das Podium Herrn Jaroslav Ostrčlík, den Veranstalter des Versöhnungsmarsches, begrüßen und ihn ein paar Worte bitten. Děkuji za slovo. Vielen Dank für das Wort. Já jsem se teď trochu lekl. Vidím, že tady na pódium utíká nějaký týpek v modrém tričku. Tak už jsem si říkal, jestli se tady vlidí nějaká divočina. Každopádně, milé dámy a milí pánové, liebe Damen und liebe Herren, vždycky, když tady stojím na pódiu nebo docházím sem do zahrady, tak to je takový hodně zvláštní pocit, že se mi nechce věřit tomu, co se tady děje, protože jako by to bylo včera, tak vidím ty začátky tohohle projektu, kdy jsme tady vlastně ve dvou s kamarádkou, jsme tady stáli u toho kamene a odtud vlastně vyráželi do Pohořelic, protože jak někteří z vás vědí, tak původně se ten pochod chodil vlastně ve stopách vyhnaných. A pak jedna kamarádka si přidala ještě v Rajhradě a došli jsme za deště jako zmoklí psi ve třech. A teď je nás tady mnohem více a třeba rok 2015 byla taková velká jaksi cezura, důležitý moment. Immer wenn ich hier stehe oder hier komme in den Augustinergarten,
sehe ich mich zurückversetzt, 12 Jahre, also vor 12 Jahren sind wir zu zweit und später dann zu dritt in Reichrath, auf halbem Wege hat sich dann noch eine Freundin zu uns gesellt, sind wir zu dritt in Podlitz angekommen. Wie Sie vielleicht wissen, zunächst ist der Marsch in quasi in den Fußstapfen der Vertriebenen, also nach Podlitz gegangen worden. Und jetzt sind wir hier so viele versammelt, so viel ist auch drumherum, den Versöhnungsmarsch entstanden. Es ist vlastně tedy pětní pochody, ze kterých se potom stala pouť smíření, oni vlastně nechali vyrůst, nebo pomohli vyrůst i dalším projektům roku smíření v roce 2015, vlastně 80 akcím, které se nějak týkaly konce války, ale i soužití různých národností a náboženství v Brně obecně. Na něj navazuje festival Meeting Brno, kterého jste teď i také součástí, a pouť smíření jeho součástí. Hlavně, ale tolik přátelství, prostě tolik setkání, tolik kontaktů, které se nám podařilo nejenom mezi sebou, ale i třeba mezi partnerskými městy nebo napříč takhle střední Evropou vytvořit. To je něco, co pořád ještě se mi úplně věřit ani možná nechce. A vlastně to není všechno. Deklarace smíření a společné budoucnosti, to byl důležitý okamžik, kterým vyvrcholilo ten proces vypořádávání se české společnosti s tím, co se před 3/4 stoletím stalo. A stalo se to v Brně. Aniž bych chtěl opakovat to, co řekl můj předřečník, tak se nelze docenit odvahu pana primátora osobně a i zastupitelstva města Brna udělat tento krok, který byl v té době a pořád ještě je bezprecedentní. Also was wir hier alles, also nicht nur, dass wir so viele hier zusammenkommen jedes Jahr, so viele Freundschaften und Kontakte sind entstanden, und zwar quer durch Mitteleuropa. Es ist auch Historisches eigentlich, beziehungsweise dieses Projekt, die Gedenkmärsche beziehungsweise der Versöhnungsmarsch, der hat mehrere weitere ganz besondere Projekte gestartet oder daraus sind entwickelt worden. Das Jahr der Versöhnung, wo die Stadt Brünn sich mit dem Kriegsende, alles was, also auch der Nazi-Diktatur und der Vertreibung, diesen ganzen Themen auseinandergesetzt hat. Das war ein Projekt, das es so nirgendwo in der Welt gegeben hat. Auf das Projekt baut dann das Festival Meeting Brno auf, an dem ihr jetzt teilnimmt. Indem ihr auf dem Versöhnungsmarsch teilnimmt. Und natürlich die Erklärung oder Deklaration der Versöhnung und gemeinsamer Zukunft. Das ist ein Dokument gewesen, von der Stadt abgesegnet, den es so nie bis jetzt nicht gegeben hat und noch nicht gibt. Das ist eine historische Zäsur, würde ich fast sagen, wo ein Moment, wo diese Aufarbeitung der tschechischen Gesellschaft, aber auch das Aufeinanderzukommen der Vertriebenen und uns, die wir in Böhmen und mehr leben, damit gegipfelt sind sozusagen. Eine ganz besondere Geste, und ich möchte jetzt nicht wiederholen, was mein Vorredner hier alles gesagt hat, aber es ist, man kann nicht genug schätzen den Mut, den Oberbürgermeister Vokschal selbst und die jetzige Stadtregierung aufgebracht haben. Das war eine Geste, die war präzedenzlos. Tady tenhle malý, ale možná ani ne malý, možná vcelku velký kus historie, ten jsme vytvořili společně. A to není žádná fráze, protože vlastně tady v tom projektu, ať už na pouti smíření, nebo roce smíření, nebo meetingu Brno, tam se vlastně slívá. Slívá se tam, řekněme, ten občanský nebo kulturní sektor, politika, alespoň na městské úrovni. Je to vlastně... Na jedné rovině, na druhé rovině my dnešní Brňané se potkáváme s těmi s potomky a i těmi lidmi, kteří se v Brně narodili, ale později tu žít nemohli. Vlastně celá střední Evropa se potkává v Brně díky festivalu Meeting Brno, díky pouti smíření. A to je něco, co je až neuvěřitelně. Je to něco podle mě bezprecedentního, něco, co jsme vytvořili společně my tady, co se tady potkáváme každý rok, co jsme tady teď, zrovna v tuto chvíli.
es ist etwas Historisches passiert in dem Sinne, dass wir haben das gemeinsam gestaltet. Nicht nur wir, die hier zusammenkommen, aber auch die Brünner Öffentlichkeit, die heute in Brünn leben, die Menschen, die in Brünn die Brünn verlassen mussten und ihre Nachkommen. Es hat genauso kann man sagen, es ist ein Projekt oder es sind Aktivitäten, die also die Bürgergesellschaft, die Zivilgesellschaft und das Kulturmilieu gemeinsam mit der Politik gestaltet haben. Das ist etwas ganz Besonderes, was es in Tschechien leider so auch nicht gibt. A tímto bych asi uzavřel. Moc krát vám všem děkuju, že jste se letos účastnili, někteří z vás i v minulých letech. Doufám, že se uvidíme za rok tady zase a doufám, že se taky uvidíme na dalších akcích Meetingu Brno. Ich möchte euch allen ganz herzlich, mich bei euch ganz herzlich bedanken, dass Sie heute gekommen sind. Viele von euch sind ja schon öfter mitmarschiert auf dem Versöhnungsmarsch und viele von euch sehen wir bestimmt auch nächstes Jahr. Und ich hoffe, dass Sie auch andere Veranstaltungen des Festivals Meeting Brno besucht und wir uns dort treffen. Und ich wünsche euch allen einen schönen Abend noch. Vielen Dank. Děkujeme za nadšená vřelá slova organizátorovi Pouti smíření Jaroslavu Ostrčilíkovi. Já bych si na závěr dokázal... Danken für die warme Worte vom Herrn Veranstalter Jaroslav Ostrčilík und zum Schluss möchte ich hier noch einige Worte vom Herrn Priester Jan Hanák, den Sie während des Marsches gehört haben, möchte ich ein paar Worte von ihm wiederholen, der sagt, wenn eine Versöhnung möglich ist, muss zuerst auch zur Verzeihung kommen. Weil der Zorn für die Seele schädlich ist. Děkujeme, že jste přišli. Užijte si dnešní odpoledne. Poprosíme, pokud budete mít chuť a čas, abyste zapálili u pomníku svíčku a vychutnal si ten dnešní den při poslechu skupiny Urban. Mějte se moc hezky. Wir danken für Ihr Kommen. Genießen Sie noch den heutigen Nachmittag und wir würden Sie bitten, wenn Sie Lust haben, dann könnten Sie am Denkmal die Kerze anzünden und Sie können dann weiter die Musik von der Kapelle Urban sich anhören. Danke. Einen schönen Abend.